Augustinus v křesťanské vzdělanosti odmítá magii a pověry, mezi nimi také praktiky astrologů. Vzdělaní křesťané jeho doby toto vše spojovali se světem starých pohanů, ale v křesťanském světě spoléhání na věždby, pověrečné praktiky a na předpovědi astrologů nevymizelo. V pozdějším vývoji, v raném, vrcholném i pozdním středověku, naopak nabývala tato poloha lidové zbožnosti na síle a někdy i převládala. Docházelo a dodnes dochází i k závažnému omylu, k názoru, že pověry a tajemné magické praktiky s křesťanstvím vnitřně souvisejí, nebo dokonce, že jsou mu vlastní. Nepřejme sluchu pověrečným bludům pohanů, kteří si vymysleli, že devět můz jsou dcery Jova a bohyně paměti. Vyvrací to římský polyhistor Varo, Nad něhož, pokud vím, není uřímanů v těchto věcech informovanějšího a zvídavějšího znalce. Říká, že si jedno město, na jehož jméno si nevzpomínám, objednalo u tří umělců po třech sochách můz, aby je umístilo jako votivní dar do Apolónova chrámu a hodlalo si pak vybrat a koupit sochy u toho umělce, který je vytvoří nejlépe. Že všichni tři umělci vyvedli ale své výtvory stejně krásně, všech devět soch se městu zalíbilo a koupilo se všech devět, aby byly v Apolónově chrámu zasvěceny. Podle Varonova vyprávění jim pak dal básník Hesiodos jména. Devět můz, tedy nesplodil Jupiter, nejbrž je stvořili tři umělci, každý po třech. Právě tři si město objednalo nikoli z toho důvodu, že by je bylo spatřilo ve snu, nebo že by se tento počet ukázal některému z občanů. Ale protože bylo snadné povšimnout si, že všechny tóny, jež jsou materiálem písní, mají svou přirozeností trojí původ. Tón totiž vzniká buď díky hlasu, jako je tomu u zpěváků bez doprovodu nástroje, nebo vzniká dutím, jako u trub a píšťal, nebo úhozem, jako u citer, bubnů a všech dalších nástrojů, které se rozeznívají údery. Ale ať je to tak, jak říká Varo, nebo ať je tomu jinak, my se nemusíme kvůli pověrčivosti profáního světa hudbě vyhýbat. Můžeme-li si z ní vzít nějaký užitek pro porozumění pravdě. Na druhé straně, uvažujeme-li o citerách a o jiných hudebních nástrojích s cílem duchovního obohacení, nemusíme se obracet k nesmyslům, které se provozují v divadle. Ani čtení a psaní jsme se přece nemuseli přestat učit kvůli tomu, že za kompetentního boha označují pohané Merkura. Kvůli tomu, že pohané zasvěcovali své chrámy bohyním spravedlnosti a cnosti a že vzývali v posvátných kamenech to, co má člověk nosit v srdci, se nebudeme vyhýbat spravedlnosti a ctnosti. Naopak má skutečný a dobrý křesťan chápat, že ať se s pravdou setká kdekoliv, je to pravda jeho pána. Má si ji ověřovat a rozpoznávat také v písmu svatém a pověrečné výmysly zapuzovat. Přitom má litovat a střežit se takových lidí, kteří, jak říká písmo svaté, poznali Boha, ale nevzdali mu čest jako Bohu, ani mu nebyli vděční, nejbrž jejich myšlení je zavedlo do marnosti a jejich zcestná mysl se ocitla ve tmě. Tvrdí, že jsou moudří, ale upadli v bláznoství. Zaměnili slávu nepomíjitelného boha za zobrazení podoby pomíjitelného člověka, ano, i ptáků, a čtvrnošců a plazů. Mezi pověry patří vše, co si lidé ustanovili pro vytváření a ctění model. Může to mít vztah k úctívání stvořeného světa, či nějaké jeho složky úctou, jaká patří Bohu, nebo k dotazování na věždby a k různým dohodnutým znamením vzešlých ze smluv s démony. Sem patří úsilí o magické úkony, o nich se básníci většinou spíše pouze zmiňují, než že by nás o tom poučovali. Toho druhu jsou nemožně nesmyslné knihy haruspiků a augurů a patří sem také všechny amulety a zázračné léčebné praktiky, jaké zavrhuje i lékařská věda. Ty spočívají v zaříkávání nebo v různých znacích, kterým říkají charakteres, písmenka, nebo také v tom, že se některé předměty zavěšují, přivazují, nebo že se jimi magicky pohybuje, nikoli pro přímé působení na tělo, ale protože mají funkci nějakých tajemných nebo i zjevných znamení. Říkají tomu eufemicky fyzika, aby to vypadalo tak, že lidem pomáhají přirozenými prostředky a ne, že do léčení pletou pověry. Tak je tomu s náušnicemi v ušních lalůčcích nebo s návlečky z pštrosích kostí na prstech nebo když ti přiškytavce řeknou, že se máš pravou rukou chytit za levý palec. K tomu můžeme přičíst ještě spoustu naprosto absurdních praktik, když se najednou začne třást některá část těla, nebo když jdou přátelé vedle sebe a dostane se mezi ně kámen, pes nebo děcko. Ještě ujde, když dupou po kameni, jako by mohl porušit jejich přátelství. Horší je, když pohlavkují nevinné děcko, které se mezi ně při procházce připletlo. Přímo krásné je ale, když někdy děti pomstí psy. Někteří lidé jsou tak pověrčiví, že se odváží uhodit i psa v běhli mezi ně. A to jim neprojde. Takového být se může potom pes taky rychle poslat od té nesmyslné medicíny ke skutečnému lékaři. Z tohoto soudku je i tohle. Šlápnout na práh, když člověk míjí svůj dům, vrátit se do postele, když při obouvání kýchne, vrátit se domů, když při vycházení zakopne. Když šaty rozežerou myši, Víc se bát budoucího zla, které to zvěstuje, než litovat aktuální škody. Výborně to řekl Kato, když se s ním chtěl kdo si radit o tom, co to znamená, že mu myši ohlodali střevíce. Odpověděl, že to není nic zvláštního, že by však za opravdu zvláštní mohl považovat, kdyby byly myši ohlodávány od střevíců. Z tohoto druhu nebezpečné pověrčivosti nelze vyloučit ani ty, kteří sestavují horoskopy podle data narození, lidově se jim nyní říká matematici. Neboť i když skutečně určují a někdy i zjistí pozici hvězd ve chvíli něčího narození, zásadně se mílí, když se z těchto údajů snaží předpovědět naše jednání a jeho důsledky. Tuto svou problematickou službu pak prodávají nevědomým lidem. Zjistit, jak vypadal pohyb nebeských těles v čas narození toho, kterého člověka lze celkem snadno pomocí příslušných pravidel, která nalezli a popsali ti, jež zatracuje písmo svaté, když říká neboť jestliže dokázali tolik poznat, že byli schopni probádat svět, jak to, že hned nenašli pána těchto věcí. Chtít ale z takových zjištění předpovídat mravní vlastnosti, jednání a události je velký a šílený omyl. A ti, kteří nahlédli, že je třeba se takových věcí zříci, tuto pověru bez váhání odmítají. Neboť to, co se nazývá konstelace, je zjištění, jaká byla poloha hvězd ve chvíli zrození člověka, ohledně něhož tihle ubožáci hledají radu u ještě větších ubožáků. Může se totiž stát, že dvojčata výjdou z matčina lůna tak bezprostředně za sebou, že mezi nimi nelze shledat žádný časový interval a vyjádřit jej konstelačními výpočty. Z toho nutně vyplývá, že některá dvojčata mají stejné konstelace, ačkoliv důsledky toho, co dělají, nebo co se s nimi děje, totožné nejsou. Často jsou dokonce tak odlišné, že jeden je v životě šťastný a druhý nešťastný. Víme, že Ezau a Jákob se narodili jako dvojčata. A to tak, že Jákob, který přicházel na svět jako druhý, se rukou držel paty předcházejícího sourozence. Den a hodina jejich narození nemohla být popsána jinak, než touž konstelací u obou. Ale jak velice odlišné byly jejich vlastnosti, jejich druh práce i důsledky jejich konání, o tom mluví písmo a jeho svědectví v této věci je všeobecně známo. Poté, co Augustin vyložil, jak je pro křesťana užitečné a dobré mít přehled o světských naukách, především o logice, gramatice a pak o exaktních přírodních vědách, obrací se nejprve ke zhodnocení historie. Vše, co sděluje oběhu minulých dob, nauka, jejíž jméno je historie, nám velmi pomáhá k porozumění svatým knihám, i když se tomu děti učí mimo církev v rámci základního vzdělání. Například často pátráme po mnoha věcech za pomoci datování olympiádami nebo jmény konzulů. Neználost konzulátu, za nějž se pán narodil a za nějž byl umučen, Přivedla některé lidi k mylné domněnce, že byl pán umučen ve věku 46 let. Užitečnost historie můžeme nahlédnout také na základě toho, jak závažný problém vyřešil s její pomocí, po minulý řeky, náš Ambroš, biskup v městě Miláně. Čtenáři a milovníci filozofa Platona si dovolovali urážlivě tvrdit, že se náš pán Ježíš Kristus. Naučil všem svým názorům, které musí i oni obdivovat a hlásat, z Platónových knih. Neboť nelze popřít, že Platón žil dávno před tím, než pán přišel v lidském těle. Biskup Ambroš vzal v potaz dějiny pohanských národů a zjistil, že se Platón vydal v době proroka Jeremiáše do Egypta, kde prorok tehdy byl. Nedokázal tak s daleko větší pravděpodobností opak totiž že se Platón seznámil jeremiášovým prostřednictvím s naší literaturou, tedy s knihami starého zákona, a že potom mohl učit nebo sepisovat věci, které jsou po právu chváleny. Vždyť ani Pythagoras nebyl starší než literatura židovského národa, u něhož se poprvé objevil kult jediného Boha a z něhož vzešel podle těla náš pán a tihle tvrdí právě o Pythagorových následovnících, že se od nich Platón naučil teologii. A tak, vezmeme-li v úvahu časové proporce, stává se mnohem věrohodnějším, že si spíše pohanští filozofové přivlastnili z biblické literatury všechno to dobré a pravdivé, co snad pak řekli. Než že by si pán Ježíš přivlastnil něco ze spisů Platónových, to je přece naprosto zcestná myšlenka. Ačkoliv se v historických vyprávěních vypráví také o minulých lidských ustanoveních, samu historii nelze mezi lidská ustanovení počítat, neboť děje, které se již staly a nemohou se odestát, jsou nutně součástí řádu času, jehož původcem a správcem je Bůh. Něco jiného je totiž vyprávět o tom, co se událo, Něco jiného je poučovat, jak se věci dít mají. Historie vypráví o tom, co se událo věrně a užitečně, ale knihy Haruspiků a veškerá podobná literatura se snaží poučovat, co se má dít nebo na co se má dbát. Opovážlivě podává návody, místo aby pravdivě ukazovala skutečnost.